Páteční tři střety automobilů s vlakem na železničním přejezdu vyvolaly otázky, zda se nedá podobným nehodám lépe předcházet. Jejich počet stále roste a loni při nich zemřelo 40 lidí. Ministerstvo dopravy přitom vydává na zabezpečení přejezdů každý rok zhruba miliardu korun. A pomoci by mohlo i to, že chce navíc ještě vybavit všechny přejezdy na silnicích prvních tříd závorami. Stihnout by se to mělo do roku 2023. Takhle zachytila páteční střet nákladního auta s vlakem na železničním přejezdu u Staré Huti na Příbramsku kamera ve voze, který jel kolem a video se objevilo na internetu. Je to příklad nedodržování všech předpisů, které platí při přejezdech, při přejíždění přejezdu. On má zastavit před přejezdem. Má se podívat na obě strany. Jen v pátek se přitom takové nehody staly hned tři. Kromě této u Staré Huti také na Nymbursku a u Žatce. Ministerstvo dopravy plánuje v letošním roce vybavit závorami 18 přejezdů na silnicích první třídy. Do zabezpečování přejezdů dáváme ročně 1 miliardu korun, což není úplně nejméně. Faktem je, že prostě těch přejezdů je obrovské množství a že prostě musíme prostě jít krok za krokem. Ze současných asi 8 000 disponuje závorami jen téměř 14 přejezdů. Některé jsou zabezpečeny jen výstražními kříži. Na Mostecku se zkouší tato cedule, jenže podle tamního magistrátu rozptyluje řidiče. Umístění dodatkové tabulky s tímto textem není legislativně schváleno. Podle drážní inspekce nehod na přejezdech přibývá. V minulém roce jich bylo 181, o 11 víc než v roce 2018. A v lednu 2020 došlo už k 11 takovým nehodám. V minulém roce při nich zemřelo 40 lidí, vzrostl i počet zraněných. Podle drážní inspekce, ale i kvůli třem železničním neštěstím, při nichž bylo zraněno 7 a více lidí. Háta Sasmanová a redakce Televize Nova.